Zdar lidi, já vás tady vítám u pokračování ze hry Need for Speed Most Wanted, no ale ještě než tady začnu cokoliv řešit, dámy a pánové, tak jsem koukal, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže pokud mě neodebíráte, tak tam ten odběr dejte, vás to nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete, dámy a pánové, no a my jdeme tunit. Jak jinak bychom mohli začínat než tuningem auta? Vzhledem k tomu, že máme 61 litrů, tak si tady něco můžeme malinko potunit. Převodovku jsem tam šoupnul. Podívám se na podvozek, ten nemůžu, fajn. Pičo, vole, lagy vymrdaný. Dusík taky, očividně nemůžu, gumy nejsem si jist. A pozor, brzdy. No jo, brzdy můžem, tak to je tam dáme. A nic jiného nemůžem, takže tohle bude asi všechno. Takže to koupíme a jdeme. Tak, výborně, můžeme jít konečně závodit. Máme potuněnýho Golfa, teď by nám to mělo jít trošku rychlejc, tak se na to hnedka jdeme podívat. Musíme vyhrát 4 závody, dobrý. Já jsem se musel pro jistotu podívat, takže šance na policajty minimální, tady je maximální, tady taky nejsou a tady je taky maximální, jo, pozor. Jeden, druhý, třetí, no já bych dal zatím tenhle ten a uvidíme, co dneska stihneme, dámy a pánové. Na začátek začneme pěkně zjednoducha, pěkně bez protivníků, aby to bylo takový jednodušší na zahřátí. Já se potřebuji prvně do toho nejdřív dostat, jo, abych tady pak zase se nevstekal u toho, že prohrávám. Takže nejdřív si tady pojedu takhle jenom tak jako jednoduchý závod bez závodníků. Aby to bylo jenom tak jako lehce na čas, to je v pohodě. Tady si totiž nemusím vůbec lámat hlavu s tím, kolikátej dojedu, protože prakticky první, vždycky dojedu první. No, podívejte, jaký mám krásný náskok. Tohle bude vyhraný. Tohle je paráda, pohodička. Jo, kdyby dneska šly všechny závody takhle, jako jde tenhle stand, tak bych si asi pískal. Posledně se nám moc nedařilo, tak to zkusím dneska malinko napravit, kdyby se mi to povedlo, bylo by to super. Ale nechci tady zase za sebe dělat koště, jako posledně. Takže se budu snažit to dohrát tak nějak celkově v pohodě, dáme pánové, a v klidu. A nevstekat se u toho, i když to stejně přijde, to vstekání, jakmile začnu prohrávat, jakmile narazím na nějaký buď to závod s policajtama, a nebo těžko říct. I když ono to vstekání nejspíš přijde samo, tam jenom stačí, abych narazil na nějaký horší závod, na nějaký trochu těžší. No, paráda, ale tenhle ten máme vyhraný, tak to je pohoda. Takže první 3 litry, hezky. Jo, dám si tady teda závod se Suprou, dámy a pánové, jináč do komentářů jste mi nenapsali, jaký auto bych měl koupit, jestli teda máme jako nějaký auto kupovat, jo. A každopádně ještě zpátky k tomu autu, nechce se mi zatím nějak extra jako tunit Supra, protože máme docela celkem slušně vytuněnýho Golfa, tak jsem si řekl, že budu jako veškerý prachy zatím cpát do něj. Že to by se nám mohlo eventuálně vyplatit víc, než zase od znova tunit Supru a cpát do ní daleko víc peněz, než do toho Golfa. Jako třeba tu Supru si trochu vytuním, protože mám takovej plán, že s ní budu jezdit s policajtama, protože ten Lexus na ty policajty je fakt jako úplně naprd, jo. Ten Lexus totiž vůbec nemá žádný grip a na ty policajty mi jako moc nepřidává. A sakra. Jsem říkal, že by to mohlo jít jako jednodušeji dneska a zatím to tak moc nevypadá. První závod nám šel docela v pohodě, ale tenhle stan už je horší. Když teda nejsem poslední, jsem čtvrtý, ale furt jsem předposlední. Nelíbí se mi to. Ale oni nemají zase takovej jakoby náskok nade mnou, jenom pár mílí nebo kilometrů nebo mílí, jo, to jsou. Bylo docela divný, mám celou hru nastavený v mílích, tyjo, a to by se mu ukazovalo v kilometrech, to by bylo taky docela divný, to je fakt. Ojojoj, driftíčky. A to mě zpomalilo, už ztrácím. Já, on vzal taky zkratku a ten za mnou ji vzal taky. Ale tenhle závod vůbec není o zkratkách, dámy a pánové. Tenhle závod je o tom, kdo pojede celkovou rychlost jakoby největší. Zatím se mi to teda popravdě vůbec nedaří.
Jsem třetí. Takže jedu znova. A teď mi na to ten golf musí stačit, jako fakt nepotřebuji úplně vyloženě tu mít hnedka supru, jenom protože jsem prohrál závod, takže mi to přijde zbytečný, tu mít supru. To si tady radši budu se snažit nějak to odjet s tím golfem. I za cenu toho, že ten závod pojedu třeba 10krát, je mi to jedno, prostě ti říkám, že to odjedu s golfem, tak to odjedu s golfem. Nešlo by je tady malinko spom, ano to víš, že ješ. To by šlo, to půjde. Aha, nepůjde, dobře, fajn. Beru zpět. Dělal jsem si jenom moc velký iluze. Je tam radar, nebo tam není radar? Já si když tak ten dusík pošetřím a je tam. Dobře, tak já si ten dusík vypálím až tady. Výborně. Tady mě klidně zpomalit už můžeš. Ale já jsem první. Já ti říkám, že s tím golfem to musíme odjet, i kdyby jsme nechtěli. Chtělo by to nahnat trošku větší náskok, tohle to se mi nelíbí. Když vím, že teďka přijde tohle to esíčko, s kterým já mám sakra problémy. Tohle esíčko nedokážu projet rychle. A 131 mil v hodině, jsem projel radar, to je paráda. Hele, jízda po dvou kolech, taky umím. A 519 mil, no to není moc. Kdybych měl 600, tak se směju víc. Kusím zpomalení času, jestli se mi vyplatí. A jo, povedlo se, akorát jsem zase trefil špatný čudlík a teď si tady budu hrát s přepínáním pohledu. A dal jsem to, hezky pěkně. Já vám říkám, že ten golf na to musí stačit a pokračujem dál. Dámy a pánové, to tady je náš první drag race. A teď uvidíme, jak si vede golf. Já jsem omylem zmáčknul ten shift dvakrát, takže jsem zařadil já koště. Úplně nesmyslný kvalt. A teď díky tomu jsem druhej. No pozor, moment. Ale tohle vypadá nadějně. Ale tohle vypadá hodně nadějně. No nekeké. Hezky pěkně, akorát teda jako nám to skoro nic nedalo. No nic, nevadí, ale máme první vyhraný drag race. Máme tady ještě sprint bez policajtů, koukám. A jsou tady zkratky. Nejsou tady zkratky, nevadí, když oni ty zkratky stejně víceméně zpomalujou. Takže se jako moc nevyplácí brát zrovna tady ty zkratky. Uvidíme, jak se povedu ve sprintu. Kdybych neboural, tak si asi povedu o trochu lépe. Ale oni se tam taky docela slušně vysekali teďka. A stojí tam docela dobu. Hezky pěkně. Kluci, vy jste šikovní, ale. Tohle se mi docela hodilo. Teď si díky tomu naženu takovej náskok, že mě jenom stěží dojedete. A i když my jsme teprve před půlkou, ještě se může stát cokoliv, dámy a pánové. Jo, přesně tohle se může stát taky někde jinde. A já furt jako tak nějak doufám v to, že oni se tam vymelou taky. Nevymleli se, jo? No, tak to už jsem ztratil ten náskok, co jsem měl. Kdyby mi zůstal ten náskok, co jsem měl původně, tak bych si jako vůbec nestěžoval. Ale tohle je taky docela v pohodě. Jsou nějakých 600 stop za mnou, tak to není tak úplně nejhorší. A jsem u cíle, abych mohl vyhrát. Pokud to tady nějakým stylem teda zase nepokazím. Jo, to vyhraju. Dobrý, je to doma. Jako jo, já vím, že nám stačí 4 závody a že už jedu další, jo, ale víte jak. Já prostě potřebuju prachy a čím víc peněz, tím víc Adidas. A čím víc Adidas, tím lepší auto máme. Zase se tam parádně zpomalili a hnedka na začátku. I když tohle je závod na kola, jedou se 2 kola. No a jakmile dojedu tenhle ten závod, tak se hnedka tak si vezmu tu supru a vrhneme se na policajty. Ale dost možná bych zkusil ty policajty v tom závodě, jako jestli už na ně budu mít štěstí. Protože zatím se mě na ně fakt držela smůla.
vždycky, když tam měli být policajti v závodě, jo, tak se mi stalo přesně to, že jsem dojel do cíle a oni byli až za tím cílem a jakmile jsem dojel závod, tak se prostě ty policajti despavnuli, takzvaně zmizeli a tím pádem z toho nebylo vůbec nic. A pozor, dostala se před nás Audina. A už jsem se před ní dostal zpátky. Tak, první kolo mám vyhraný, docela v pohodě, docela krásně se mi to povedlo. Už si to jenom takhle udržet a dojet takhle i to druhý kolo. Já přemýšlím, máme celkem dost peněz, že bychom se možná mohli podívat i na tuning té Supry. Jestli tam třeba něco málo, jenom mi natlačit třeba za 10 000 nějaký lehký tuning do toho. Ale zase si říkám, co kdyby nám dneska opět padlo auto nám na pánové, tak bychom netunili Supru, protože by to bylo úplně zbytečný. A potunili bychom si až to další. Dobrý, tak já zkusím ty závody s tou Suprou jakože nevytuněnou, jenom tak jak je aktuální. Nebudu tam nic přidávat do toho, uvidím, jak si budeme dařit. No když tak ty závody prostě odjedu s Golfem mimo kameru. Takže první věc, změnit auto. Jsem říkal, že chci tu Supru, ale ona nemá tak velký handling. To je jediný rozdíl v tom. No a my teďka zkusíme ty policajty, abych teda nejdřív zkusil ten sprint. No a teď můžu jedině doufat, že konečně potkáme ty policajty v tom závodě, protože jestli ne, tak na to budu čekat opravdu asi celý život už. Rád teda uvidíme, jak si budeme dařit s touhle s tou Suprou, no, protože je vytuněná tak, jak jsme ji dostali. Absolutně nevím, v jakém je stavu, do tuning shopu jsme s ní ještě nejeli, takže vůbec nevím. Ale jede parádně, jehle, policajti. Že bysme měli takový štěstí a potkali bysme je ještě do půlky závodu. Tomu normálně sám nechci věřit, ale ještě furt je nevidím ani na radaru. A pozor, už to bliklo jednou. A zase zmizeli. Tak budou tady ty policajti nebo tady nebudou? Jako už jsem na 60%, mám náskok jako... pozor, policajti. A konečně jsme se dočkali policajtů v závodu, dámy a pánové, na to jsem čekal celou dobu. Pápa! A rovnou jsem se jich i parádně zbavil. Dobře, nezbavil, fajn, dal jsem si iluze, ale tohle je přesně to, co potřebuju, policajti. Přemýšlím, jestli se těm policajtům ta Supra líbí. Jestli to je důvod, proč mě pronásledujou. Jo, ale to je hezká fotečka. Furt bokem. A mám jim ujet co nejrychlejc, jo, mám jim ujet co nejrychlejc, no tak se jim prostě pokusíme ujet co nejrychlejc. Pojďte pán policajt, já vám tady na tanku jednu. No pojď pán policajt, pojď. Já tady na vás nebudu čekat týden. Haló, jedem? Jedem? No pán policajt, jedem. No pojďte. No počkej, on je dole. A už je tady. Papa. Tak, to je první auto dole. Joj, on se mi tady spavnul pěkně blbě. Ale já už vím, co mu provedu, možná. Nebo že by ne. Sakra, tady jsou další.
přemýšlím, co se mi vyplatí jako víc, jestli je rovně nebo doprava, anebo tady vymýšlet nějaký úloviny. Teoreticky by se mi stačilo jenom zbavit toho policajta. Hej, ty policajti jsou na té mapě nějaký zagličovaný, tyjo. Ale já jim zkusím ujet tady zase, jako posledně. Podle vím, že se mi posledně vyplatilo, tak to zkusím ještě jednou. Hotovo? Žeby. Je to tam, je to tam, je to doma. A teď už se jenom schovat. Hezky. Že nějaký bounty máme, ale koukám, že nám to jakoby vůbec nestačí. Takže ještě milestone, zkusíme si projet radary. Jakoby rychlejc než 114 km od něj, chápu. Akorát je, hele, já nemám dusík. Tak to nevím, jako jestli dám úplně 114 mil v hodině. Ale mohl bych. Jo, to dá, 114 mil v hodině, pohoda. Paráda, další. Ještě jeden, a teď máme víc dusíku. Takže by nám to mělo jít úplně samo. To je ale ta Supra už má trochu lepší grip než ten Lexus. To se mi opravdu na ty policajty vyplatí. Já jsem se nedíval, jak rychle mám jet. Ale myslím si, že jedu dostatečně rychle, je to v pohodě. No, takže teď už akorát bounty, jo, potřebujeme. Tak já zkusím vybejtit přes ten poslední závod, aspoň si vydělám 3 litry. Když už jsem se dneska dočkal toho, že ty policajti po mě jdou i v závodech, tak proč toho nevyužít? Teď hele, teď budu čekat 2 hodiny, než na ně narazím. To by byl pěkný skem, tyjo, tady čekat na policajty a pak zjistit, že tady zase nejsou. Ne, budu doufat, že už je potkám. Že když jsem je potkal minulý závod, tak tady budou taky. Jo, ale ta Supra fakt jako docela fičí. Jako není vůbec špatný auto. Akorát já jsem špatný řidič. No, jakoby, že sice takový pěkný čas. Sice pohoda, že už jsem za 70% má. Ale ještě furt jsem na ty policajty nenarazil. Mně říkají, že je potkám zase až někde za cílem, ty. Ale už vatlaj do vysílačky, to už by mohli se tady někde objevit. A já tady bourám do všeho, do čeho můžu. Mně neříkají, že si mě nevšimnou. Hej, tak to byl pěkný skem, ty policajti tady zase nebyli, že jo? Nevadí, ale aspoň mám 3 litry. A tak si s těma policajtama jdu hrát takhle. Dispatch! Dispatch! Pan policaj, dispatch! Dobrý den. Už jsem tady, musím s vámi hrát. Blue Supra. Oh, to jsem já. Těší mě, Blue Supra. Tak zase si je tady trošku povozíme na kolotoči, kolem dokola, zase jak na pouti, jako posledně. Akorát, že tentokrát nemají vstupenky, takže se tam trochu zapomněli. A už se sekuriták vyhodil. Když počkej na pouči, sekuritáci asi nejsou, což? Ja, hele, tady jsou policajti. Je, tady jsou. Tak jedem, klucajdíci. Šup, šup. Tak, šup, jeden škrábnutej. Kolik jich musím škrábnout? 8, mám takový pocit, jsem jich viděl. 8, výborně. To zvládnem. Ale za chvíli po nás půjdou dvojky. Už tady úroveň napětí trošku hoří.
Tady uděláme trošku brikule. To mají policajti rádi, když se dělají brikule. Ale tady já zkusím vypnout přes tady ten blbinec. Se tam nějaký mohli zpomalit. Jenom jedny. No, nevadí. Aha. Jsem vás oklamal, co? Trošku hoší. Jste nečekali, co? Určitě. Tak pojď, já vám jednu natankuju tady zase. Moment, ale oni se mi jakoby nepřičítají ty poškozený auta. To není dobrý. Oni se zase počítají i takhle. No, očividně ne, očividně do nich musím vždycky nabourat. A pozor, dvojkový policajti. Tak, je taky trošku ťuknem. Zkrátka je... No, to nebyla moc zkrátka. A teď by si šafařík určitě zpíval, že sirény zaprdelí, ty vole. Je, hele, zátaras. Pojď sem. Hoho! Hohohoho! Dobře, sice mě málem chytli, ale mám 6 z 8 poškozených policejních aut. Tak paráda. Když tak ale pojď za mnou. To je takový jen počkej zajíci, já na něj fakt musím vyloženě čekat. Já jsem čekal, že to pošlou do toho kamionu teďka. Kolik potřebuju? Dvě auta potřebuju na bour. A hele, zátaras, přesně jak kdyby mě vyslyšeli, hele. 7. Ale ještě jedno, a to mi tady zůstalo, paráda, tak to taky ještě takhle ťuknu. Hele, 8, to máme splněno a teď ho tady ještě zkusím malinko jako vyprovokovat. Tak, nazdar pán policajt, mějte se hezky. To tady ještě nějaký policajti, halo, kde jsou? Teď už tady žádný policajti být nemůžou. Musím jim ujet a musím se schovat, ale nevím kudy a nevím kam. Já můžu teoreticky dojet do garáže. A tam nevím, jestli mi to bude něco platný. Je, hele, tamhle je. Safe place jedno. Tak to se tady schovám. Hezky. Kolik nám to dalo? Já si myslím, že docela dost. A dalo nám to dostatek. Takže já si jdu ještě vyměnit auto a jdeme na Izzy. No a u Izzy nás čeká sprint a okruhy. Fajn. Tak uvidíme, jestli to bude v pohodě. Jo, moment, ona má Mazdu, tak to si nejsem jistý, jestli ta Mazda bude úplně ideální nápad jako na policajty, to si myslím, že na policajty bude furt lepší ta Supra. To znamená, že teďka kdyby jsem tu Mazdu nevyhrál, tak mě to tak nějak ani trápit nebude. Nebo jako bude mě to trápit, jo, protože díky té Mazdě bychom měli víc peněz teoreticky, jo, ale... Jak říkám, no, kdybych ji nevyhrál, tak až tak mě to úplně netrápí. Už tak teď jsem rád za tu Supru. Ale jako ona ta Mazda ale docela jede, jo. Já s ním mám s tím Golfem docela problém. Tak, teď se zpomalila, paráda. To přihrálo do karet.
Vím, že teď jsem se zpomalil i já. Teď už si to jenom udržet. Udržet si pozici, nepokazit to. A dojet to první. To je celý plán. Takže se budu držet plánu. A 90%. Nádhera. A teď vypálím dusík a pápa. Jo, a jedem. Sice se mi nepovedl úplně ten nejlepší start, co bych chtěl, ale to nevadí. Tohle jsou teda okruhy, ty se jedou dva. Jako znamená, že první kolo nutně vyhrát nemusím, ale zase nemusím ztrácet jako 2500 stop. A tak uvidíme, jak si povedeme. Posledně jsme prohráli, pokud se nepletu, první závod nebo tak nějak. Tak uvidíme, dáme pánové, jestli ho tentokrát dáme na první dobrou. Nebo jí dáme na první dobrou, když je to úplně jedno, stejně je to další protivník, tak ať je to muž nebo žena. Tak, tak, no jo, pošli to tam do zdi, to víš, že jo. To je paráda. Úplně ideální stav toto, ještě tam mohla klidně zůstat, o chvíli díl, vůbec bych se nezlobil. A pozor, zatáčka, trošku ostřejší. Ta kostra nebyla, ne, zas tady ty esíčka, ty já nemám rád. Human nemít rád tyto zatáčky. Tyto zatáčky beatskem pro Newmana. No, jakože vidíte, projel jsem zatáčky čistě, ale už jim mám zase za sebou, nalepenou. Díky za boosta, šéfová, to se hodilo. Když to budu brát podle prvního kola, tak závod máme vyhraný. Když to budu brát podle mých pocitů, mám pocit, že pojedu ještě jednou. Tak uvidíme, jestli si dokážu nahnat náskok, anebo jestli ona si dokáže nahnat náskok. Ale furt se mi lepí na zadek. Není dobrý. To není dobrý. Jako abych na to golfa snad potřeboval přidělat triskový pohon. Aby jsem jako stíhal ujet úplně všem. Ježíš, tohle mě vždycky tak strašně zpomalí. Jak oni to projíždí, že je to tak nespomalí jak mě. A, hele, už tady zase vytváří nějaký harakery, co předtím. Tak teď už mám pocit, že tohle mám vyhraný. Tady už mě čekají sice ty hnusný zatáčky, ty jesíčka opět. Ale když vidím, jak je daleko za mnou, tak to bych mohl vyhrát. Ale pozor, už mě zase dojíždí. Ne, no a to jsou přesně tady ty zatáčky, dámy a pánové, ty úplně nenávidím. Přesně z těchto zatáček jsem měl strach, že se stane něco takový dlouho podobného, že se tady někde vysekám a ona mě předjede. A pak už jí do cíle nedám. Jedinou výhodou bylo to, že ona se tam rozštípala tam u té benzínky. A já jsem si nahnal celkem náskok díky tomu. Jenomže už to zase začíná být jen tak jako tip-top fousový. Tak pozor. A jo, mami, pohoda. Je to tam. A na první dobrou dneska. Hezky, pěkně. A jdeme losovat. Takže, tuhle máme vyřešenou, mami za sebou. Další rival hotovej. Ale teď jednoduchá otázka. Já si totiž nepamatuju, kde byla ta poslední karta. Jestli byla uprostřed, nebo vpravo, nebo kde byla. Vůbec si nejsem jistý, dámy a pánové, kde byl jakože posledně, jo. Takže já bych to udělal asi jakože následovně, zkusím první a poslední.
První to není. A poslední to taky není, dámy a pánové. Jenomže tohle je nám celkem k ničemu. Takže dneska auto nemáme, nemáme ani prachy. Taková docela bída. Tohle by nám bylo k něčemu, kdyby jsme měli nějaký strajky na autě, ale ty nemáme. A tohle by nám bylo taky k něčemu, kdyby jsme měli odtažený auto na odtahovce. A bohužel nemáme nic, takže... Takže pokračujeme dál. Dobrá, dámy a pánové, tak teda auto nemáme, nemáme ani prachy, nebo máme jenom takový ty prachy, co jsme vydělali klasika, ale nemáme ty hlavní. To je docela škoda. Mohli jsme si pomoct aspoň o 10 tisíc. Každopádně z tohohle videa by to bylo všechno. Komu se video líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, v případě odběr. Nebo do komentářů mi napište, co mám příště koupit za auto. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím zdarec.